Jsme v Ostrožské Lhotě, v kostele máme za sebou krásný koncert, vánoční koledování na Boží narození a mám před sebou Zdenku Hájkovou, která je, bych řekl, autorka, spoluautorka tohoto odpoledne. Jak vznikal vlastně tenhle program, který byl hrozně hezký a sklidil velký potlesk? Tak písničky vlastně vybírám rok dopředu, takže některé jsem měla nachystané už na loňský koncert, ale ještě to nebylo kompletní, protože jsem měla v plánu to udělat nějaké takové napříč Evropou, koledy, známé vánoční písně, takže se to teda podařilo až k tomuto datu 2013. No a vybrali jsme takových nejlíbivějších 9 písní. Ano. Ty jsme nějakým způsobem představili, upravili společnými silami, to už teda není jenom moje práce. Já jich víceméně jenom donesu a pak se to tvoří tak na zkoušce. No a pozvali jsme tady místní spolky, aby každý si něco připravil a tady tímto způsobem jsme vlastně toho 25. ten první svátek vánoční nějak oslavili a to... A Zdenko, kde bereš ty koledy, kde vlastně vybíráš, někde na internetu nebo v knížkách nějakých, protože vždycky mě překvapí, s čím novým přijdete? Většinou z nějaké nahrávky, co narazím, ale tady toto, to jsem si před 2 lety pořídila zpěvník, narazila jsem v karmelitánském nakladatelství, vánoční Evropa, nebo něco takového, prostě putování vánoční Evropou. A to je strašně tlustá knížka, je tam strašně moc kole, takže určitě je tam materiálu i pro ostatní na ještě mnoho takových vystoupení. Ano, ano. A když to pak upravujete ještě, kdo je takový hlavní pomocník? Jestli brácha jako primáš vlastně, nebo někdo jiný? No, určitě brácha a řekla bych, že opravdu každý tam má jako nějaký takový nápad. Prostě doneseme písničku, zaspíváme si ji, zahrajeme si ji a potom každý řekne, co by se mu tam tak líbilo, nebo a dáme to nějak jako dohromady. A poslední slovo má teda jako v brácha. Ano, ano. A cymbalová muzika Višňa nevystupuje tak moc často. Jak to bude v roce 2014? Myslím si, že to bude úplně stejně, protože vlastně vychází to ze služení, kde tam máme maminky od dětí, takže i ty akce jsou přizpůsobené vlastně tomu. Hrává se víceméně pro potřeby Lhoty. Ano, ano. Musím říct, že já myslím, že se to vydařilo, ne? Celé, jak to hodnotíš to odpoledne, že krásně se představil mužský sbor, děti samozřejmě, ženský sbor. Moc se mě líbily ostatní vystoupení z toho našeho, samozřejmě já mám velice rozporuplné pocity, protože jsem velice kritická a taky tady, to jde asi dobře, jako zní to tady hezky, ale my, co tam hrajeme, neslyšíme vůbec nic. Aha. My neslyšíme jeden druhého a neslyšíme, kdo co zpívá a vůbec neslyšíme, jak to asi slyší lidi. Tak my potom to až z nahrávky, jako víme vlastně, o co tady šlo. Ano, ano, já myslím, že já nemám moc dobrý sluch, ale já myslím, že to bylo výborné a ti, co měli sluch, tak tleskali hodně. Tak hodně štěstí, všechno dobré, ještě krásné Vánoce a všechno dobré v novém roce. Ano, a Boží požehnání všechny. A v roce 2014 zase tady. Snad. Tak jo.